Tak, teď jsme v Harachově pod Skokanskými můstky a sice je to krásné místo, ale i tady prostě bohužel máme problém. Dlouhodobě neřešeno majetkoprávní vztahy, je tady několik subjektů, které v té působí. Je to vlastně klasický areál Harachov, sportovní areál Harachov, do toho vstupuje stát, město a věřím tomu, že tento areál by si zasloužil, abychom ho do budoucna dali dohromady. Já bych se možná zeptala tebe, Jardo, co tady vlastně ty majetkoprávní vztahy a to dlouhodobé neřešení této situace znamená? Tak znamenalo to, že vlastně naposledy tady byly závody v roce 2014. A jenom pro upřesnění, tohle to je de facto jenom část našeho areálu, jo? Protože si musíme uvědomit, že tady to je jedinečný areál, který tady je od pro ty nejmenší až po ty největší a nejstarší skokany až po ten mamuťák, kterých je jenom pět na světě. Ale podstatné je to, že pokud jako někdo nevlastní pozemky, tak se mu na nich strašně špatně hospodaří. Je to, nemá záruky vlastně investic a tak dále, takže tohle to byl hlavní problém vlastně, proč ti sportovci nemohli ani nechtěli do toho investovat. A i vlastní FISA, jako to znamená ta mezinárodní organizace, co se zabývá skoky, tak vlastně už tady zakázala skákat svým způsobem, že to nevyhovuje vůbec současným podmínkám. Takže proto vlastně ten areál v dnešní době pouze chátrá a čeká vlastně, jestli budeme schopni dát to dokupy a vytvořit tady zase něco slušného, které by bylo zase na světovou úrovni. Dobře, tak se pojďme podívat nahoru, ať to vidíme trošku zblízka. Tak jsme tady, výhled krásný, ale celkově ty můstky, tady celé to zařízení je v opravdu žalostném stavu. Ajitko, můžete s nám nějak pomoct tím jako kraj? Tak Liberecký kraj už prošel vlastně několika jednáními, jak s vámi, s městem, tak se státem. A samozřejmě bez toho, aniž by se do toho vložil stát a kraj, určitě město s tím samo nemůže nic udělat. Je tady zainteresováno mnoho subjektů a věřím, že se všichni budeme snažit dohodnout, abychom to jednou dali dohromady. V současné době je podepsáno memorandum mezi Libereckým krajem a všemi zúčastněnými stranami a také je zadána studie, která bude stát zhruba 2 miliony, zadalí Liberecký kraj a ta by nám měla ukázat, jak by do budoucna tento areál mohl vypadat.